Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Já vás vítám u vašeho siderického kompasu. Já se tady budu chvilinku míchat karty a budu se na vás ladit, na planety, na váš záměr. Mám tady duchovní pomocníky v podobě pijaviček, které nám to pomůže taky pročistit. Tak. Co vám karty chtějí sdělit. Máte tady pocit, že potřebujete někoho probudit z nějakého zasnění, ale jako kdyby vás trošku štvalo, že se mají lidi rádi. Jako kdyby vás trošku štvalo, že jsou příliš zahleděni do sebe, takže zatřepete jejich krabicí, aby se jako otloukli trochu o stěny a máte dojem, že tím vyburcujete k novému začátku. I sami budete třást svou vlastní krabicí a je docela dost možné, že někdo z vás ji zatřepe až moc, že vlastně z té krabice vypadne a ocitne se tak na nějaké nové cestě. Takže nový začátek. Třesení krabicí. Já se tady podívám do karet grožďanského mystéria, čeho by se to mohlo týkat. Co se teda otřese? Kosa. No, než by to nebylo energeticky trošičku podobné tomu té věži, co tam na nás tak kouká, tak já se tady mrknu do skript, co nám říká kosa. Já vám to přečtu. Hluboké otřesy v rodinných vztazích zanechávají šrámy. Cílem není rodinu spojovat. Je třeba nechat půdu větrat. Důsledné bojování, otevírání starých šrámů je odrazem nedořešených karmických úkolů. V této situaci není vítěz. Cílem je opuštění situace a odpuštění na všech stranách. Zasahuje zde vliv karmických smotků, vyústění negativních energií do situací. Je tu nejasnost procentuálního podílu. A to je z hlediska té rodinné karmy. To je to, co jsem říkal, že mám dojem, že budete třást tou krabicí, ale cílem je opuštění situace, co znamená, vy z té krabice vylítnete taky. S trochou nadsázky teď můžeme říct, že lékem na nepohodu je ručník kolem krku. Ten ti zajistí pocit bezpečí při cestování galaxiemi, tak jako je to v té knize. A hodí se na vše. Pro muže dnešní doby to může být zvednutý límeček u košile, štramácké boty, zkrátka nějaký vnější znak, který mu pomůže ukotvit se v situaci. Pro výřečného člověka to může být příznačný bonmot, speciální pozdrav.
pro staršího zdobná hůlka na procházky a pro ženu zas třeba netradiční odstín barev zařazený do šatníku. Zkrátka, když vás to vyhodí z té krabice, tak bude potřeba sáhnout po nějakém tom mějším znaku. Já tady cítím bouření se proti diktátu mužů. Jakože se žena tady vzbouří proti otci, tyranskému manželovi a půjde to přes nějakou hloupost, nebo hloupost, to je možná špatně řečené, ale něco, co ta žena třeba dělala už strašně dlouho a nikdo to nedocenil, nikdo to nepochválil. No a teď prostě už bouchnou ty kamna. A přitom je tu takové jakoby čekání. Jako kdyby ta žena čekala na vhodnou chvíli, kdy zcela vědomně bouchne. Třeba čeká na nějakou konkrétní poznámku toho manžela, až řekne, no zase jsi nevoholila nohy. Nebo něco v tom duchu. Jo, něco, co on považuje za úplnou samozřejmost. Ale sám by si je v životě neoholil. Takže se to tady dotýká ten výbuch jako nějakého manželství, jo? Něčeho, co je pevně svázaného. Máme tady kartu svazku. Může tady předčasně vybouchnout svatba? Jakože tu plánuje někdo svatbu a nedojde k té svatbě. Rozruší se tady nějaké staré svazky. Jo? Třeba právě už kolik let nějaká žena poslouchá takovýhle připomínky a teď přijde ten čas, protože si připravila půdu, našla si milence, aby opustila toho, kdo ji vlastně sužuje. A přitom tady je ještě karta soudu a mě, já nevím proč, chodí vytáhnout ještě jeden karmický úzel. Asi jako ten smotek, jo? Že jsme tam měli ten procentuální podíl nějaký. Tak možná se podíváme na stranu toho partnera, toho druhého. Uvidíme tady, máme tady vhled. Tak já si asi vezmu skripta a podíváme se do vhledu. Z karmy rodiny toho partnera jde soužení, neustálé hledání příčiny neúspěchu. Takže tam je určitý pesimismus, který se pak přináší na toho partnera. No, a on říká, nečekej nic, co by mohl tento symbol, tento karmický úzel přinést, jen s ním buď, jenom se s ním spoj na srdci. A mně přijde, že vlastně pro toho partnera to pak bude o tom jenom být na tom srdci, až se ty věci začnou dít. Tadyhle pod tím máme krále kalichu, pod tím císařem. A on tam spí v tom křesle. A mně chodí, že vlastně tu ženu by mohlo překvapit, že ten muž to vezme úplně s lakonickým klidem. To je její rozhodnutí. Tak si běž. Ale ta žena jako kdyby čekala nějakou reakci ve smyslu bude o mě bojovat. Ne. On to tam nemá vůbec. On tam vůbec nemá otevřený tohleto vidění. Tak si běž. Chceš to jinak? Tak si začni nový život. A proto také tady je třesení tou krabicí a že se z té krabice, v té krabici se třesou všichni. Takže a kdo použije zbraň, třeba té kosy, nebo toho žezla tady, tak vlastně vždycky dostane jako zpátky nějaký protiúder a je s tím potřeba počítat. Chodí mi, že je tady záměrem vaším přeuspořádat rodinné vztahy, aby to fungovalo pro všechny, ale je potřeba počítat se všema variantama, jak to dopadne, včetně toho rozchodu těch partnerů, že si každý půjde po svém. A neříkám, že to tak dopadne,
ale je potřeba s tím počítat. Dobře, táhneme ještě jednu kartu. A na životu. Takže nám to tady krásně rezonuje. Přitakání životu, láska ke všem, duchovní láska. Takže tadyhle je v tom potřeba vnímat ten duchovní rozměr toho, proč to vlastně dělám, proč třesu tou krabicí, protože to je, že chci dát svému životu ano, že tam nechci jako skomírat, že tam nechci být chycený jako v pasti. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? A tam mi trošičku chodí, že to je právě vyrovnání těch energií, že ten druhý, ten partner nebude chtít stát ve stínu, protože ho tam šoupete. Ne. On jako měnit sám sebe nebude. On nechce hrát s váma hru, kdo má jako navrch. Já ti věřím, nahoře vám věří v to, že tou zkouškou projdete dobře. A třetí, nauč se určité činnosti a řádu. To mi přijde, že je vlastně pokračováním toho příběhu. Jo? Když začne nový život, potřebuju vytvořit teprve své nové rituály. Jo? A to tam může být ohrožující. Jo? Když začne nový život, tak všechno vlastně tvořím od nuly. Takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.